Zdravím vás, drazí. Dnes vás provedu procesem výroby oltáře, kdekoliv budete chtít. Může to být doma, u vás v práci, nebo v jiném prostoru sdíleném s druhými. Je důležité vědět, kde oltář chcete vytvořit. Můžete ho dělat na speciálním povrchu. Například tento stůl jsem pořídila přímo pro tuto místnost, tuto třídu. A mohla jsem tak určit, jak bude velký a brát přitom v potaz 4 světové směry. Ale může to být také kulatý stůl nebo police. Jakýkoliv podklad vám vyhovuje. Můžete to mít ve svém pokoji nebo v obýváku. Kdekoliv si to zvolíte jako místo, na němž si chcete vyhradit čas, na chvilku, na ladění. Najděte si to místo někde u sebe doma, nebo někde, kde chcete oltář sdílet s druhými. Dalším krokem pro určení vhodného místa je ideálně hezké plátno. Nicméně pokud děláte oltář na polici, postačí vám jako podklad jen dřevo, přímo ta police samotná. Ale někdy je hezké mít ceremoniální plátno, nebo plátno, které se vám líbí, protože oltář kultivuje to, co považujeme za krásné. Jednou z důležitých hodnot naší tradice je vytvářet krásu. Toto plátno utkal člen naší šamanské rodiny, Don Pascal. Nesmírně si toho plátna cením, protože mi to připomíná Pascala a naši linii šamanů Quero. Pakos, se kterými jsme spojeni. Propojuje nás to se vzácnými liniemi Pampa Mesayok, Alto Mesayok, léčitelů a Kurak a Kuleků. Jakmile máme připravené plátno, určíme, které prvky jsou pro nás důležité. V naší tradici jsou důležité 4 světové směry. A pokud nemáte čím symbolizovat hada nebo jaguára, najděte něco, co vám je připomíná. Já jsem například při jedné cestě po Peru našla tuhle samici hada. Vytesanou z kamene a pomalovanou. Cítila jsem k ní spojení, tak jsem si ji koupila. Vždy ji mám položenou na svém oltáři v jižním směru. Jižní směr je směrem hada. Pokud nemáte nějakého vlastního hada, použijte třeba zkroucený klacek, který připomíná hada. Na dalším výletě, tentokrát do Mexika, do Čičenice, kde jsou pyramidy, jsem objevila tohohle černého jaguára. Vážně se mi líbil jeho bojovný výraz a od té doby si ho dávám na oltář přímo sem, do učebny, kde je i pro studenty. Jaguára mám na západní straně oltáře. Na sever patří kolibřík. Už ani nevím, odkud mám tohoto zlatého kolibříka, ale miluju na něm jeho rychlost. Kolibříka dáme na sever. Ani nevím, odkud ho mám. Kolibřík se dokonale hodí k severu, protože přesně vystihuje jeho tajemnost a jeho tajemné nauky. Na východ dávám pera, jedno kondoří od skutečného andského kondora a další je andského orla. Kondora a orla dáváme do východního směru. Chci naše 4 archetypy uctít, proto pro každý z nich zapálím svíčku. Jedna svíčka za každý archetyp, který tím uctíme.
Na oltáři chci mít také zastoupené živly. Chci tam mít něco pro zemi, vodu, oheň a vzduch. Jdeme na to. Tuto krásnou mušli mi dala sestra. Přinesla ji z nějaké nádherné pláže. Už jsem do ní nalila vodu. Vodu představuje tato mušle. Pro zemi mi přišel inspirativní tento krystal. Byl v hlubinách země miliony let, čímž se pročistil a stal se takto průzračným. Přinesla jsem si ho, aby představoval element země. Z krystalů také vyzařuje energie, která posílí naše modlitby. Pro oheň už mám svíčky a vzduch jsem vnese posvátný kouř. Mám tu na to vykuřovadlo, s nímž uctíme element vzduchu. Nakonec, nebo spíš skoro nakonec, tu mám květiny, protože květiny oltáři dodávají krásu. Sama jsem je naaranžovala a dám je přímo doprostřed oltáře. Je vážně zábavné sbírat nebo nakupovat květiny, které přijdou na oltář, protože víme, že jejich krásu nabízíme tomu, co vzýváme. Také jsme samozřejmě vděční Matce Zemi a už skrz samotné květiny se na ně napojujeme. Dobře, toto je základ našeho Munai Ki, neboli cesty medicínského kruhu, základ oltáře. Oltář se aktivuje ve chvíli, kdy se pomodlím a zapálím svíce. Ještě přidám pár dalších věcí. Může to být cokoliv, co je pro mě nějak důležité. Obvykle tu mívám tuhle mušli, protože mi pomáhá při invokacích a pro přivolání žádoucích energií. Proto ji mám na svém oltáři. Taky je pro mě velmi důležité, aby součástí mého života byla hudba, melodie, poezie. Proto na oltář dávám tuto indickou sošku bohyně hudby, bohyni výřečnosti a melodičnosti, což se mi hodí, když vyučuji. Tohle je tedy moje Sarasvati. Vy na svůj oltář dejte, co je důležité pro vás, něco navíc. Nakonec, když učím, tak u sebe mívám tyhle malé činely, které někdy rozezním. Ty tam přijdou taky. Hotovo. Voilà, to je náš oltář. Nyní pronesu invokaci a aktivuji to tím, že zapálím svíčky a kadidlo. Abyste mě lépe slyšeli, použiju Aqua de Florida a otevřu posvátný prostor. Ve jménu jižních větrů, Hatune Amaru, velký hade, tě zveme k tomuto oltáři a do tohoto posvátného prostoru, abys nám ukázal cestu k puštění čehokoliv, co už nepatří do přítomnosti, toho, co je třeba svléci a nechat umřít nebo spočívat v pokoji. Jen tak můžeme získat novou kůži a s ní přinést do svého života více krásy. Děkujeme ti, Amaru. Aho.
Ve jménu západních větrů, Otorongo, Jaguáre, voláme tě, abys nás ochránil a ukázal nám to, jak dokážeš vidět hlouběji pod povrch věcí. Ať dokážeme uvidět svůj stín a naše slepé skvrny. Ať nikdy nezapomeneme, jak přejít po duhovém mostě k naší pravé podstatě. Aho. Ve jménu severních větrů tě ctíme, kolibříku Sivarkenty. Uctíváme tě a prosíme, abys nám připomínal, jak dál zářit v těžkých časech, jak vidět barevně v časech šedi, když je všechno bezbarvé, skleslé a znečištěné. Pomoz nám objevit nektar a květy v našich životech a poznat život a směřování našeho nádherného světa. Aho. Ve jménu východních větrů, velký orle, velký kondore, propůjčte nám svá křídla, pomozte nám otevřít naše srdce a oči širší perspektivě, díky které tomu porozumíme a budeme moci vzlétnout do výšin. Aho. Pachamamito, Hampumuchismamai. Uctíváme všechny tvé odstíny a hloubky. Ctíme tvůj vnitřní žár, tvé minerály, tvé vodstvo, posvátné vody, všechnu tvou vnitřní temnotu, která je nezbytná při rozkládání a z níž vychází nový život. Pachamama, Hampumuchismamai, se všemi tvými nádhernými květinami, horami, džunglemi a pouštěmi, se všemi tvými projevy. Ctíme všechny naše bližní, ty dvounohé, čtyřnohé i mnohonohé. Ty, kteří se plazí, ty, kteří létají, ty, kteří skáčou, zkrátka všechny naše bližní. Aho. Velký duchu, velký otče, velká matko, vneste život, inspiraci a své munaj rituály do srdcí každého našeho bratra či sestry. Kéž pějeme píseň života od munaj a kéž vidíme zřetelně a jistě. Kéž je naše vize posvátná a naše činy též. Aho. Děkuji ti, velký duchu, za další úžasný dech. Aho. Toto je posvátný kruh života. Všichni jsou mý bratři a sestry. Jsme tu jedna velká duchovní rodina. Aho. Přivolali jsme všechny a nyní zapálíme svíce, čímž aktivujeme tento oltář. Vneseme sem tím živel ohně, propojený s duchem. Ve všech mystických tradicích se říká, že duch, je jako plamen. Proto naši vlastní duši a ducha aktivujeme zapálením oltářního ohně. Tento posvátný kouř nabízíme duchům, které jsme povolali. Krmíme posvátný prostor. Modlíme se za cokoliv, co bychom mohli potřebovat.
Už jsme se učili, jak modlitba funguje. Nejprve přivolání Velkého Ducha a jeho podob, se kterými chceme pracovat. Potom pokora, vděčnost a prosba, žádost. Tohle je náš oltář. Vytvořili jsme místo podobné víru, přitahujícímu krásu a posvátno, abychom mohli pracovat se 4 živly. Přivoláme je se vší pokorou. Říkáme, ano, vím, že se stále učím. Udělala jsem chyby. Pokud jsem někoho zranila, omlouvám se. Pak vděčnost. Víme, že vděčnost je tou nejúrodnější půdou, ve které se mohou semena našich srdcí spojit s našimi hlubokými touhami, s tím, čeho se nám má dostat, ne s tím, co chceme navenek, ne s povrchním chtěním. Nejde tu o nové auto nebo nejnovější smartphone. Jde o společenství, tanec, hudbu a všeobecnou radost. O jídlo pro každé dítě a přístřeší pro každého staršího člověka. Dokud jsou naše modlitby živé, udržujeme i oltář živý. Děkuji vám. Ahoj.